Čau, tady Petr ze Snebex.cz a Robert. Čau. Čau, Roberte. Koukneme se na nejnovější kolekci Dope, co nám dneska ráno přišla. Jedná se v podstatě o 3 tílka a 5 čepic a dohromady to jsou asi 3 kolekce. Začneme tílkama, což jsou bavlněný tílka z hodně jakoby jemný, hladký bavlny. Je to na Amak fakt příjemný. A jsou s potiskem, nějaký nový druh potisku, který jsme zatím ještě neviděli. Je takový lesklej a tvoří tam určitou vrstvu. Je fakt jako hutnej. A je docela. Je to zajímavý. To je prostě masakr. Je to zajímavý. A to tílko máme ve třech barvách, je to černá, bílá a šedá. A důležitá věc je tady ta cedulka, že jo? Hadry Dope vyrábí v LA. No, což nevíme, jestli je dobře nebo špatně, ale dělají to fele. Dělají to pěkně. Tak, to jsou tílka. Potom, už z minulého měsíce známe kolekci 24K, kde je vlastně na... Se to blízká pěkně. Na A-frame čepici je kovovej nápis Dope. Máte otázky, jestli je to procvaklý skrz, tak není. Mají to udělaný hezky, že to tam drží. Je to zakrytý, takže to nedře. Nedře to do čela, nebojte se. Takže dvě klasické barvy a minulý měsíc jsme měli červenou. Černou a klasický kamo. A klasický maskáč a teďka máme desert kamo, což můj favorit. Ne, ten je můj? No, je to náš favorit. A potom jsou to dvě čepice z kolekce, která se jmenuje Le Brut. Brut je název, je to druh umění, který se vymyká všem standardům a zvykům a podle toho ta čepice vypadá. No. Je to prostě, jsou to obrazy malovaný šílencama a na okraji společnosti. Forejma lidma. A teď se mi to rozvostřil. A to jsou šesti panely klasic. Super. Na webu budou dneska, odpoledne. Pátek. Pouštíme to v pátek ven. Snapbacks.cz. A nakupujte. A tady na ty slevy nebudou možný uplatnit. Je jich málo a jsou skvělý. Tak čau.